Fakultní nemocnice v Motole nabízí všem dospělým pacientům možnost zvolit si nadstandardní stravu. Můžete si objednat jednotlivě snídani, oběd nebo večeři, anebo cenově výhodnější menu. Na výběr máte 5 variant snídaně, u oběda 5 druhů polévek, hlavních jídel, salátů a moučníků. Stejná možnost je i u večeře. 5 druhů předkrmu i hlavních jídel. Z průzkumu spokojenosti nám vyplynulo, že 80% pacientů, kteří mají s touto službou osobní zkušenost, by si ji objednalo i příště.